Nacházíme se v severní Indii, v Ladaku, ve výšce 3600 metrů nad mořem, kde žije komunita 8000 Tibeťanů v exilu. Pro uprchlíky, zejména pro ženy, je často velmi obtížné najít zaměstnání. Mnoho z těchto žen je zručných a má nadání pro tradiční řemesla, jako je tkaní a šití. Z tohoto důvodu jsme v roce 2011 založili šicí dílnu Pro Tibet Tailoring. Tím jsme vytvořili pracovní příležitosti pro několik Tibeťanek, jejichž dovednosti podpořil krejčovský mistr z Dharamsaly během dvouměsíčního kurzu. Spolupracujeme s šicí dílnou, kde ženy vyrábějí látky tradičním způsobem na původních tkalcovských stavech přivezených z Tibetu. Látky jsou v tradičním tibetském designu, kdy produkty jsou uspůsobené požadavkům evropské kvality. Výrobky jsou zhotoveny na bázi Fair Trade. Jejich zakoupením podpoříte chráněnou šicí dílnu.